Tak čau, tady je tady Kia, Michal a Dominik. Čau. A vítáme vás u další části tady Let's Boardu, kde stavíme tady naši katedrálu. A dneska, jak ty se poznáš z názvu, tak to bude zase takový ten board, kde si to ukážeme, něco si to pojíme. A u mě to bude šestá část. No, že dohromady to je ta šest části, já to zabral, že my to máme vlastně na stejno. Ty díly. Mm-hmm. Tak jo, já si poštím stopky, tenhle projekt jsme zakončili dneska, či to znamená, že dneska máme sobotu 8. září, teďka je čtvrt na 11 dopoledne, tak stopky běží a no, začalo to tady tou cestou, takže vlastně tady od té křižovatky už začíná projekt katedrála, častá klasika, k tomu nevím, co bych měl říct, no a takhle ta vypadá ta katedrála, je vysoká ano. Od Ypsilonu 68 až kde je nejvyšší bod. To bylo asi tady to. Jo. Do 115, takže nějakých 30 bloků, to je vysoký. Mhm, tu ten projekt byl teda společně, takže každý tady zanechal svoje nápady. Třeba ta pokladna je plně gorovo. A jo. Ukaž to umí. Když si šlápnete tady na ten pressure plate, tak vidíte, že nám to hodí lístek. A je to jednoduché, jo, podle co děje, jak to zapojit, tak jsem mrkněte na předchozí díl, tam jsem to ukazoval. Ano. Já jsem se prostě nějakýho random villagera, co nabízíš, já jsem rád užel z násekera. OK. No a takhle to tady vypadá, tady vidíte vnitřek. Strop jsme neosvicovali, ten je zbytečný. No. Jinak ta láva byl můj nápad, ty obrazy a takhle, no prostě jsme se nějak domluvili, jak to udělám. Jo, a pak Dominik dělal tuhle tu stěnu a já jsem dělal tamhle tu stěnu s tím, že ta Dominiku dělal toho vidra a tam jsme si dali svoje podobizny. No, obrazy byl taky jeho nápad, já jsem dělal koberec a lavice plus ten jeden sloup. Dominik dělal trůn. A tohle je náš trůn, můžem na něj usednout. Okej. Možná bych to udělal, že bych to ještě možná trošku upravil a schoval, ne? A i nebyly ty vozejky vidět. Jo, už vím, jak to myslíš, no. Ale to seš tak udělal časem někdy, to nemusíš asi dělat teďka. No, dobře. Tak, no. Jinak ty sloupy, to je design Gora a mě zároveň. Jo. No, je to ta celý ze Snowbricku. Dominik udělal trošku chybu, že to udělal z Monster Eggu, ale já jsem to teďka za kamerou tak asi před hodinkou opravil, takže teďka už to je celý ze Stonebricku. Teďka, když si cvaknu sem třeba na stěnu, tak vidíte Stonebrick. Ne, Monster Egg. Takže... No, tak jo. Ukážeme to asi ještě zmenší, jak to vypadá, takže takhle. No, o to určitě, no. Hele, i tu střechu bychom měli ukázat. Tady je střecha, no. Tak to můžeš ukázat, to když točíš, takže... Tam vidět, tady byl malinko problém, že to tady navazoval na ten hobití barák, takže tam jsem musel trošku zaimprovizovat. Ano, ten hobití barák je vlastně tady. No, to je ještě dělaný se zekerem. Takže takhle. Tady můžu ukázat takhle, no. Tady bych to možná malinko upravil. Jde. Tady to. Tady ať tady nevidím, ty... takže. Já jsem tady za katedrálu, jako na té zadní stěně. Aha, a co by si opravil? Tady byly... Jo, diamanty, tak bych to udělal takhle, ať to je. No a takhle vlastně vypadá střecha, no. No, takhle vidíte tu jednu stěnu ještě, takhle vidíte střechu. Hrad by bych asi neprodlužoval, ty bych nechal, že to patří jenom přece jenom k jinému projektu. No, protože stejně přes tu vodu, kam by to vedlo, že jo. Časem bych možná udělal to, že my jsme to tady docela odtravnili. Čili časem bych možná udělal to, že bych tam ještě dal bolmy a zpátky to zatravnil, ne? Co ty na to, plus nějaký stromy třeba. Pár stromů kolem. Ale to bych udělal časem někdy zase. No, klidně někdy za kameru. Tak jo, no, čili... Chceš k tomu ještě něco říct? K tomu projektu katedrály nebo? Můžu jenom menší spoiler říct, že v příští video nebude video, ale bude na Gorovo kanále stream a u mě to bude tak video, ale u mě to potom to video bude zrychlen, takže... Jo, ale když koukáte ten na ten díl, pravděpodobně už ten stream proběhl. Pravděpodobně, no. Možná i ten díl už vyšel. Tak jo, ale jinak o tom streamu ještě vyjde speciální pozvánkový video. Tak jo, no, čili to by asi... Bylo pomaličku všechno, ne? Jo. Říkám, časem tady možná přibědou ještě nějaký stromy,
jako tady k tomu hobitímu domu, to vlastně tady ty stromy tady taky přibyly, ty tady nebyly tady ty. Já už tady trošku dělám to. No, já tě vidím, takže, no. Já si myslím, že asi možná špatně, že ještě tak vás sem a stačí podle mě si myslím, nemusí to být tak přehnaný. Tady no. Tak jo, čili takhle vypadá teda náš projekt katedra, takže to bylo na to teda 6 dílů. Časově nevím kolik, každý díl má tak zhruba 35 minut, takže 35x6, takže nějaký něco málo přes 3 hodinky, skoro 4, takže... Herního času. No. Vlastně za kamerou nebylo nic dělaný, všechno bylo na videu. Ano. No, za kamerou byla akorát dělaná, myslím, ta cesta. No, cesta no, ale... A možná nějaký úpravy, jinak. Jinak nic. No tak jo, takže to asi můžeme zakončit, ne? Takže ještě jednou opaku, v popisku videa máte odkaz na stažení saveu z tohohle seta, který jsem si teďka právě zálohoval, než jsme začali natáčet. To by asi bylo všechno, já nevím, co bych tomu víc si řekl, jako. Tak jo, tak pojď tak, jak jsme začínali. Au, tak. Tak jo lidi, tak my to plenšek ukončíme. Děkuji vám skinky, doufáme, že se vám do líbilo, doufáme, že se vám líbil ten projekt. No, je to vlastně Dominikův takový první větší projekt a... No, z Minecraftu ne, ale s tebou, jo. No tady na tom světě. Hele, jednou já ti potom někdy ukážu, co jsem postavil šílenýho před pár let, no před 3 rokama v Minecraftu. OK, tak jo, no a to se tady někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Dominiku? No, má tam nějaký problém, tak já to ukončím za něj, takže čus. Sorry. Pohodě. Mi tam sem mi vlezla prababy mi popřát k narozeninám. Sakra, to ještě natáče, takový fail.